Hnutí SPD prosazuje navýšení rodičovského příspěvku o 100 000 korun a jeho automatickou valorizaci. Odmítáme protiústavní diskriminaci rodičů vládou Petra Fialy. Na schůzi poslanecké sněmovny se v tomto týdnu bude mimo jiné projednávat několik důležitých zákonů z oblasti sociální politiky. Pro hnutí SPD je klíčový zejména návrh na zvýšení rodičovského příspěvku, protože rodiny s malými dětmi jsou nyní jednou ze sociálně nejohroženějších skupin občanů a současně jde i o podporu porodnosti v České republice, jelikož porodnost klesá. A právě podpora porodnosti je důležitý pilíř programu SPD. Vláda navrhuje zvýšit rodičovský příspěvek o 50 000 korun, což nepokrývá ani polovinu růstu inflace od jeho posledního zvýšení v roce 2020. Proto SPD navrhuje zvýšit rodičovský příspěvek o 100 000 korun. Zároveň navrhujeme zakotvit do zákona automatický mechanismus valorizace rodičovského příspěvku, aby jeho zvyšování nezáviselo na libovůli jednotlivých vlád, ale reflektovalo by to meziroční růst inflace. Fialova vláda rovněž navrhuje zkrátit dobu pobírání rodičovského příspěvku ze 4 let na 3 roky, což odmítáme, protože v České republice nejsou dostatečné kapacity předškolních zařízení. Takže toto opatření by způsobilo tisícům rodin neřešitelné problémy, jak zajistit každodenní péči o své malé děti. Nejhorší na vládním návrhu je skutečnost, že zvýšení rodičovského příspěvku se má týkat pouze rodičů dětí, které se narodí po 1. lednu 2024. Jde o zcela nepřípustnou protiústavní diskriminaci a proto navrhujeme, aby nárok na vyšší rodičovský příspěvek měli všichni rodiče, kteří řádně pečují o děti do 4 let věku, což je zákonná definice nároku na čerpání rodičovského příspěvku. Rodina je pro SPD na prvním místě.